Kluci, řekněte mi, který z vás je Michal. Který z vás je Michal? Michal. Michale, tady mám v knize hříchů, že si nechceš plnit svoje povinnosti doma a že pořád koukáš do mobilního telefonu. To je velký hřích. Vidíš, mám to tady napsané. Ale vím, že jsi šikovnej žák, že ti to jde ve škole a trénuješ judo a plavání a jsi v tom moc dobrý. Tak jen tak dál. Ale pomáhat rodičům a mít s tím telefonem. Marko, všecko na tebe vím. Všecko na tebe vím, zlobíš malou sestřičku. A to není dobrý. Taháš jí za vlasy, že ti není hamba, ruška. Máš jediný štěstí, že ti jde ten fotbal, jinak si nic nedostal. Jasný? Polepšíš se? Už nebudeš tahat se jednu za vlasy? Slibuješ? Neslibuješ? Anděli, žádný dárek. Maximálně uhlí. Tak co, budeš tahat za vlasy? Nebudeš, vím. Já jsem to věděl. A co Helenka? Helenko, co ty? Zlobíš bratříčka, je to pravda? Trošičku jo, vy. A už to nebudeš dělat? Nebudeš to dělat už? Ale my víme, Helenko, že krásně zpíváš a recituješ. Řekneš nám nějakou básničku? Řekneš nám básničku? Tak, pozor, Helenka Zpěváková nám řekne básničku. Hajde. Bravo. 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 Helenko, pojď sem ještě. Tak, jdeme tady Helence. Ano, pozor, Helenka řekla. Pozor, musí. Michal musí říct básničku. Ano, děkuji, že jsi mi to připomněl, Marku, jsi šikovej. Tak, jediný, kdo si zasloužil dárek, je Helenka. Tak, kluci, děkuji. Tak, šup. Tak, pozor, Michal nám řekne básničku. Bravo! Bravo, Marku! To je Michal a Michal si zaslouží krásný dárek. A Marku, co nám řekneš ty za básničku? Mikuláš. Tak, už do toho. Čup. Tak, ticho. Mikuláš je dětko starý. Cože? Cože? Mikuláš je dětko starý. Nějakou jinou básničku, tam se nepočítá. Dobře, Nevadí, Marko, nevadí. Nepláč. Nevadí, Marko, vůbec to nevadí, jsi šikovnej kluk. Ne. Už zvolí. Nevadí.